nám... My nemáme žádný práva. Tak je to správně. Přijeli jste se poprat? To správně! Přijeli jste se poprat? Je to odvetá za křišťálovou noc? No ne, není. S křišťálovou nocí by to vůbec nesrovnával. S křišťálovou nocí to nemá nic společného. My jsme přijeli prostě za svobodu slova, za proti shromáždění. Proč my? Pochod kolem synagogy je provokace nebo ne? Není. Je to prostě pochod proti slova. Tečka. Takže... Já se k vám vyjadřovat nebudu. Odkud jste? Mediální mrzky. Nic víc. Kdyby nebo tady medializace, pochod proběhnou bez pohodě, žádný konflikt. Víte, co je za datum? Vím, a co jako, že si Žiži vymyslí, že 18. ledna proběh první transport do Terezína, a co jako? Vymysl? Já neříkám, že je to vymysl. Pokoj vím. Ano, prdele, my nepodchůd, ne... Pokoj vím, termín byl včera. Proti prvnímu odjezdu do Terezína. Proč je dneska takový akce? Takže ten podatum je od 18. do 26. A proč je to? Proč? Ty se tam já vás. My témáme prostě pochodu proti slova. Tečka. Pochod proti? Proti slova. Národní shromáždění takovýhle. Jste nejeli do Prahy. A proč? Co do Prahy? My jsme z Plzně. Prostě se shromáždíme. Pochod byl ohlášený v Praze. V Plzni? Tak budeme pochodovat v Plzni, a ne někde v prdeli v Praze. 3 týdny byl odhlášený pochod. Proč to zakázali ve čtvrtek? Co budete dělat teď? Teď? Budeme bojovat proti Simu. Jakým způsobem? Jakým způsobem prostě pochod. To poznáte brzo. Proslov, pochod, tečka. A kde to bude? Co vás to zajímá, do piči? Nebudu se tomu vyjadřovat. Díky moc. Naskle. Díky. Máme listy, které jsou tady. Jsou tady.